Já jsem prasátko Pipina. Toto je můj malý strašný bratr, moje zmrzlá matka. A můj otec, který si dává zmrzlé pivo. Prasátko Pipina. Druhá část. O Vánocích. No ne, nic neříkej, radši dobrou noc, ať vás blechy sežerou za tuhle noc. Teď má zabít přece ten zloděj, ne? Nemyslíš? Co? On zase bude zvracet, radši jdu pryč. Rychle pryč jako tajný. Agoš. Sexuální hrátky. Pomoc! Bomba, stávej, dělej, stávej! Rychle, bomba! Ježiš, já bych brát tu dietu. Měl jsem na ně jenom zazvonit a ne takhle chodit, takže na seznamu, že proč jsem na něj nezazvonil, proč musím chodit komínem? Měl bych vážně držet tu dietu. Heleme se, citron. To zřejmě bude pro zloděje, který za chvilku přijde. Fuj, to je hnus. To bude určitě od Ládi Hrušky. Hej, zloději, co si myslíš, že děláš? Dobrý den, dětičky. Nechcete něco? Marihuanu bychom rádi. No to já ovšem nemám, ale pár dárečků mám. Ještě jste... Ano, četl jsem tvůj dopis, že jsem debil. Vy mi dáváte dárek za tohle? Ano, je to čerstvá marihuana, to určitě je nepravá. No, nebojte se, je pravá. Nikdo nám nikdy nedal marihuanu a čerstvou? To je dobré. No, já vím, proč to tak svítí, to má být to pro toho zloděje, nebo co? Nebojte, on za chvilku přijde, mám brokárnu tady někde, na dně toho pytle, ale nevím, kde je. Počkejte, já se v tom vyhrabu a zahrabu. Chápete? Umím to. Musíte v tom... Cože? Prostě do toho musíte pořádně hmátnout. Neumíte? Ne, neumím česky. No tak jste debil. No tak já už jdu. Užijte si tu marihuanu. Jo, jedný je kokain. Kudy mám vylíst? Jděte klidně dveřmi, když jste nás tak obdaroval. Koukejte. Hurá, konečně slitování. Díky, s Bohem, vypadněte z tohle domu. Jo, kdyby vás se ptali rodiče, tak jsem tu nebyl, jasně. No, tak stávejte, dělejte. Sakra, zloděj tu nebyl. Ano, nebyl, viděli jsme Santu, cože já ho zbiju, až ho příště uvidíte. Tak. Auto. V tom není marihuana? Ne. Nedostali jste ten dárek? Co? Ne, nedostali. Musíme toho hajzla najít. Až příští rok přece. Jo, hele, já jsem dostal taky blbosti. A já neumím ani hrát na kytaru. Koukejte, co je to za blbost. Hele, já skáču. Troubím. Neumíš hrát? Ale koukejte, koloběžka. Za chvilku se mi rozmlátí, je to čínský šmejd, jsem tam četla. Ano, on dala samý čínský šmejdy. Mě nedal třeba marihuanu, kterou jsem chtěla. Hele, ty v tom máš marihuanu? Dej mi hned teď. Zloděj! No, my nejsme žádný zloděj, ty mají přijít za chvilku. Dobrý den. Nezdravte mě takhle. Toto, stopy. Zloděj tu byl, sakryš. Nebo je to toho Santy určitě. Jo, to bude od toho Santy debilního. Nakrát si tvůj citron. Cože? No tak já tě zabiju za to. Zatímco se oni budou zabíjet, tak jdeme na to. Ježiš.
To je strašný Vánoce. A ten zloděj nakonec ale nepřišel. To je na tom pozitivní.